nepálí první a to. Dobře. Pešťo, jo, Pešťo! Dobře, Šta. Jo! Dobře! Pojď, Sváťa, Dobře, Sváťa, skvělé. Dobře. Bude se tě bát, pojď. Dáme tu, krsni, pojď. A to bude myšina, ten to zvázne, pojď, Brávo, dáme tu. Zpátky, get it out. Ať je. Škoda, Bráva, škoda. Ty vole. Pojď, Mišina. Dobře, Mišina, to je hodno. Pěkný stav, Mišina, pojď! Jo! Ty krávo, dobře to hodno.